Můžeš se vysmíkat na děti? Tak se zdívám z týmu oranžové z Čechovy. No a probíhají i další disciplíny. No a s těma vás seznámí moje kolegyně Lidka. No a já půjdu mezi soutěžící. Chůda, kyblíčka, to děti nacvičovali velice důkladně v mateřských školách. Třetí stanoviště obsadili záchranáři. Na čtvrtém je postavena jedna ze dvou překážkových dráh. Na pátém je ta druhá překážková dráha. Když se podíváte, vidíte tam momentálně, myslím, že mateřskou školu sportovní dílo, jestli dobře vidím. Na šestém stanovišti je tapetový běh, na sedmém se prolézají kapely, na osmém je zabičkové skákání, na devátém stanovišti je slalom mezi kočemi, na jedenáctém se hraje malý fotbálek, na dvanáctém se střílí na bránu. A poslední je hod na cíl. Ten je tady přímo před námi proti střídačkám. Takže pomalu a jistě se připravuje další střídání a jedeme. Thank you.
bychom poděkovat všem pracovníkům mateřských škol, zástupcům metodického fotbalového klubu, všem hostům.